na zvlněném prostěradle hor, pod dekou černých dálek hvězd, píseň zpívá listů zbor. Neslyším hluk temných měst. Dech noci na tvář uléhá, ke vzpomínkám tiše lnu. Jak ten, co v lásku utíká, překrásný pád do snu. Zdál se vám někdy sen, ve kterém se vám splnilo vše, co jste si kdy přáli? Sen, ve kterém nebyl čas ani hranice, kterou byste nedokázali překonat? Povím vám příběh, který se stal živým snem. Snem, který začal jednoho dubnového rána na nejjižnějším mysu Norska. Tam, odkud se míří na sever. Thank you.
Norsko. Jméno, které vzniklo ze staroanglického cesta vedoucí na sever. Mirkova cesta na sever začala před mnoha lety. Když mu bylo 15 let, přemluvil svého tátu, aby spolu vyrazili na cesty. Touha poznávat cizí kraje přerostla v tradici, která vyvrcholila o 10 let později. Tenkrát se Mirek vydal na svoji první samostatnou cestu jižní Evropou. 6 měsíců se toulal po bezejmenných cestách a kdyby se na jedné z nich nezranil, cestoval by dodnes. 3 roky pak jen snil o dobrodružství v pusté přírodě. A jednoho dne se jeho sen stal skutečností. Vydal se na cestu vedoucí na sever. Norsko přivítalo Mirka tak, jak o tom kdysi snil. Bílé pláně, divoké řeky a stovky kilometrů stezek, na kterých nemusíte týdny potkat ani živáčka. Když se na konci května vydal k trolímu jazyku, netušil, že cesta bude téměř celá pod sněhem. O to více ho potěšilo, když na půli cesty našel otevřenou chatu. Nikdy dříve se mu nepoštěstilo spát pod střechou, daleko od lidí. A představoval si, že je jako Henrik Ibsen, který napsal: nejsilnější člověk na světě je ten, který je nejvíc sám. Večer, když utichl vítr, jako by s sebou vzal poslední zbytky života ledové pouště, která se rozprostírala kolem chaty. Thank you.
Jeden obyčejný den na cestách začíná jako každý jiný. Probuzením. Záchod, sprcha i snídaně jsou všude kolem. Stejně jako místa, která lákají k návštěvě. Když Mirek dorazil do údolí řeky Jostedola, byl na cestě už více než 2 měsíce. A norská krajina ho nepřestávala překvapovat. Každý ledovec měl jinou barvu, každý vodopád měl jinou sílu, každý potok měl jinou chuť a každý den měl jinou melodii. Pocit, který člověk má, když žije zcela sám mezi velikány přírody, nelze popsat slovy. Ale čas od času si i Mirek musel vyprat prádlo nebo umýt nádobí. Jenže tady v kulisách malebného údolí na břehu ledové řeky měly i tyhle zdánlivé povinnosti. Jiný nádech. Mirek právě tady strávil celý týden. Četl knihy, studoval mapy a zapisoval do deníku. Nabral tu síly na návštěvu nejvyšších vrcholů Norska. Aby Mirkovi cesty mohly trvat co nejdéle, učil se, jak žít, aniž by sáhnul do peněženky. Lovil ryby, sbíral lesní plody a čas od času nahlížel i do popelnic. Nejčastěji ale hledal plastové lahve a plechovky, které jsou ve Skandinávii vratné. Za 4 velké lahve bylo možné koupit nejlevnější bochník chleba. Po 3 měsících na cestě se chtěl nechat ostříhat, ale návštěva placeného kadeřníka byla nepřijatelná. A tak strávil na jedné z veřejných toalet 3 hodiny a opustil ji jako zcela nový muž.
Na začátku srpna doputoval Mirek k severnímu polárnímu kruhu. Nikdy by jej nenapadlo, že ho překročí na lodi. A když vystoupal na palubu a sledoval zvolna ubíhající krajinu, uvědomil si, kolik míst už viděl a kolik jich ještě uvidí. Byl na cestě už pátý měsíc a nepomýšlel na návrat. Svoboda byla příliš dobrá na to, aby se jí vzdal. Mirek na svých cestách nevyhledává společnost lidí. Samota je pro něho tichou atmosférou domova, do které hluk a schon upovídaného světa nepatří. Ale někdy, po týdnech mlčení, je příjemné usednout a zaposlouchat se do vyprávění o dobrodružné cestě, která je tolik podobná té jeho. Nikolas byl na cestě už několik měsíců a směřoval do nejsevernějších oblastí Norska tak jako Mirek. Oba se těšili na sledování polární záře. Oba chtěli vidět stáda sobů putující po laponských pláních a oba netušili, kde budou v noci spát nebo kdy jejich cesta skončí. Stačil jim pocit, že jsou těmi nejsvobodnějšími muži na břehu Norského moře.
Na konci září napadl první sníh. Tu noc spal Mirek u kostela ve městě Alta, které je druhým nejsevernějším městem na světě s populací vyšší než 10 000 obyvatel.
Měl za sebou už téměř 6000 kilometrů za volantem svého auta, další stovky kilometrů nachodil v norské přírodě. Viděl bezpočet malebných údolí, zasněžených vrcholků hor, barevných západů slunce a zářivých nocí. Ale ten moment, kdy stane na nejsevernějším mysu Evropy, se teprve blížil. Byl odtud vzdálen pouhých 230 kilometrů. A tak nakoupil poslední norský chléb za poslední norské koruny, které získal sběrem plechovek, a vyrazil tam, odkud se míří, na jih. Thank you.